omlouvám se za roušku, byla jsem nemocná před dvěma dnama, nechci to na vás přeprsknout. A tématy dnešní tiskové konference byly zejména ze včerejší jednání rady města Jihlavy a také zastupitelstva města, kde bylo hlavním tématem parkovací dům a podepsání příslušných smluv. Poprosím pana primátora, aby se vyjádřil, zvolte si téma, jaký máte na myšlení jako první. Dobře, děkuji. Tak já bych asi začal tím parkovacím domem, pak bych šel k dalším tématům, myslím, je docela zajímavý, který třeba byl na radě, protože na radě už jsme se dostali ke stovce 98 bodů, začínáme se čím dál víc z toho, jak bych řekl, v práci. Ale asi takovým hlavním tématem by mohl být ten parkovací dům, vlastně kvůli schválení té směny pozemků, jsme svolali mimořádné zastupitelstvo, přemýšleli jsme, jestli to máme udělat, ale v tuto chvíli si myslíme, že to bylo v pořádku, že jsme to udělali, a to z toho důvodu, že opravdu ten investor, který to má IKOM, který ten parkovací dům chce stavět, tak by ho chtěl postavit co nejdřív, je to jeho cílem, opravdu tím cílem je, aby ten dům byl postaven pokud možno opravdu se spuštěním hráčské multifunkční areny, nebo co nejdříve, by to co nejdříve bylo po jeho spuštění. A samozřejmě je to i náš zájem, protože opravdu od toho začátku víme, že tam bude celkem dost akcí, bude tam dost kulturních, si sportovních vím, protože jsem jednal třeba s volejbalovým svazem, basketbalovým svazem, budou tady vrcholné akce, budou tady i reprezentace, mít nějaké zápasy, a byli bychom rádi, aby třeba ten parkovací dům už v té době stál. A oni víceméně mají připravený projekt, ale aby mohli definitivně prostě ten projekt dokončit, tak musí jednat s některými dalšími účastníky, kteří jsou okolo, kteří mají pozemky okolo, a vlastně my s nimi chcou jednat v podstatě, až ten pozemek bude jejich. Takže ten tlak tam byl, aby se to udělalo co nejdřív, a bohužel jsme to nestihli do černého zastupitelstva udělat všechna ta zaměření, tak čekat až do září nám přišlo hodně dlouho, takže prostě ty dva měsíce jsou dobré. Takže jsme vyšli vstříc budoucímu městu. Pane primátore, můžete zmínit nejbližší milníky, co se týče parkovacího domu, kdy třeba očekáváte vydání stavebního povolení, kdy se kopne do země, kdy to bude dostavěno, nějaké časové harmonogramy, nějaké časové představy? Já ten časový harmonogram v podstatě v tuto chvíli vůbec nechci říkat, že to není naše stavba, a asi bude záležet, kdy oni dostanou to stavební povolení. Já vím, že víceméně ten projekt mají rozpracovaný, mají ho připravený, ale opravdu se tam jedná teďka ještě o to, jak se domluví s některými těmi sousedy, abych řekl pravdu, protože vlastně vím, že tak, jak ten projekt připravován, tak tam se jedná ještě o nějakých 6 čtverečních metrů, který třeba potřebujou směnit s jedním z těch vlastníků okolo. Pokud by on s tím nesouhlasil, museli by to trošku předělávat ten projekt, upravovat jinak. Takže a pak samozřejmě nevím, jestli do toho nebude někdo se snažit nabourat, komplikovat to, protože víme, jak ty stavby v tuto chvíli chodí. Že? Vysoké školy čekají na stavební povolení už 2,5 roku, protože to blokuje jeden člověk. Může se stát, že prostě tady se někdo najde, kdo jim to bude chtít blokovat, a prostě to stavební povolení budou dostávat čím dál tím později. Samozřejmě pokud by všechno probíhalo tak, jak má, tak jsem si jistý, že nejpozději na jaře příštího roku by se začalo stavět. Ale to je prostě jenom, když všechno bude probíhat tak, jak má. A pane primátore, jaký vliv bude mít město přímo na tu finální podobu toho parkovacího domu? Čili do jaké míry město může ovlivňovat, jak ten parkovací dům bude vypadat? A druhá otázka, dopravní situace, bude zachována propojka z Havlíčkovy ulice vzadem kolem Byly, jakoby do toho parkoviště, anebo to bude úplně zrušeno a bude se najíždět pouze v prostoru jakoby z toho areálu z té druhé strany? Ne, ta propojka samozřejmě bude zachována, v podstatě všechny ty komunikace, které tam jsou, tak zůstanou zachovány a počítá se s tím.
Naopak tam přibude ještě cyklostezka vlastně vedle této propojky z té Chlumovy, nebo spíš z Chlumoviny z Havlíčkovy ulice. A do jaké míry může město ovlivňovat podobu toho parkovacího domu, čili a barvu fasády? Tu podobu jako ovlivňuje výrazně, vlastně na té podobě toho parkovacího domu se domluváme již 3/4 roku a vlastně všechny odbory, které tady jsou, ať už je to životní prostředí, ať už je to majetek, bývalý útvar městského architekta, nyní teda samozřejmě odbor strategie a architektury, tak všichni k tomu dávají nějaké připomínky a vlastně ta podoba se i měnila už jako a určitě se na tom bude spolupracovat dál. Například konkrétně ty živé partery, které původně tam neměly být, tak v tuto chvíli je s nima do budoucna tam počítáno, respektive ten dům je postaven tak, aby tam mohly být potom dobudovány. A v obecné rovině, jak může město Jihlava ovlivňovat výši parkovného v tom novém parkovacím domě, až bude dokončen, tak město bude moci nějakým způsobem určit rozmezí parkování, nebo to bude plně v záležitosti investora? Bude to plně v záležitosti investora, ale v tuto chvíli se domnívám, že samozřejmě budou chtít, aby ten parkovací dům fungoval. To znamená, musí dát takový parkovní, aby tam ty lidi asi nejistí. To je vyloženě moje spekulace, možná nějaká část bude rezidentně pronajatá, ale asi větší část bude prostě jako normální parkovací dům s tím, že parkovní, když okolo budou další parkoviště a budou prostě i tam jsou tam hodně i fialových zón za 50 Kč na den, tak asi nemůže být nějaká astronomická. Samozřejmě určitě nebude ani výrazně levné, jako, ale myslím si, že prostě i to město to může ovlivňovat vlastně tou politikou toho parkování okolo. Já možná nemyslím, jestli mohl pane primátore připomenout základní parametry toho prodeje, kolik metrů čtverečních město prodává, za kolik a kolik očekává parkovacích míst, místo pětnější stovky, co tam je zhruba. Město neprodává, my to opravdu smíjeme a samozřejmě je tam nějaký doplatek. A to bych zároveň chtěl říct, já bych zaprvé chtěl říct, že což málo kde zazní a blbě rád to tady zaznělo, že to nebyl pozemek města, že město ten pozemek koupilo v roce 2012 za účelem, aby tam byl postaven parkovací dům. A 12 let se město nedokázalo prostě nějakým způsobem vypořádat s tím, aby tam ten parkovací dům postavilo, většinou protože na to město nemělo peníze, nesehnalo nikdy partnera, protože se i přemýšlelo o tom, že to nevybuduje město a někdo jiný, ale do těch 12 let se žádný partner nevyskytl, až teď teda se našel eventuální investor, který je ochoten to tam postavit. Ale opravdu od roku nebyl to pozemek města, město ho koupil za účelem, aby se tam postavil parkovací dům v roce 2012. Jo, protože tohle taky tady nezaznívá. Furt se říká, jako, že se město takový hezký pozemek, lukrativní a že se ho zbavuje. Ale není to pravda prostě. Město koupilo za účelem toho, aby nebyl parkovací dům. To před 12 let. Takže to je jedna z těch informací. A teďka úplně nechci říkat ty metry. Jako prostě je to vlastně to parkoviště, který tam je, na kterém bude ten parkovací dům. Přesně se to zaměřovalo geometricky a to, co je potřeba pro ten parkovací dům, tak směňujeme za pozemky, které jsou před odborem dopravy, za některých Heroticích. Ale primárně pro nás je důležitý ten pozemek před odborem dopravy, protože to je taky pozemek, o který město zase usiluje už prostě ani 15-20 let. Město za něj platí docela velký pronájem, myslím, v tuto chvíli je to kolem 130 nebo 140 tisíc ročně. Dáváme IKOMu a IKOM ho se nechtěl vzdát, protože je to pro něj strategický pozemek tam u autobusáku. V tuto chvíli jsme je přesvědčili, ano, když vám dáme tady ten pozemek na parkovací dům, vy nám zase dáte tento pozemek, o který má město dlouhodobě zájem, plus nějaké drobnosti a samozřejmě uděláme znalecké posudky, a které nějak vyjdou a podle znaleckých posudků potom se udělá ještě finanční vyrovnání. Takže taková byla dohoda a takhle do toho jdeme. A ty počty parkovacích míst, které očekáváte? Ty počty parkovacích míst v tuto chvíli, jak je předběžně navrhnut ten parkovací dům, tak je tam 570 parkovacích míst. Samozřejmě IKOM jich tam potřebuje dostat co nejvíc, protože pak ta ekonomika je samozřejmě pro ně lepší. Takže
Takže místo teď nynější zhruba stovky by tam ještě 570. Přibližně tam, přibližně tam. Pane primátore, má město zájem ještě budovat nějaké další parkovací domy, ať už samo nebo ve spolupráci s investorem a případně v kterých lokalitách by to bylo? Máme samozřejmě ten zájem, respektive myslíme si, že město by asi nemělo budovat ty parkovací domy, město bude asi dělat nějaká záchytná parkoviště nebo určitě, ale parkovací domy jako takový si myslíme, že by jsme na ně mohli sehnat investory. Že to bude pro ně zajímavý. Relativně byť ta návratnost na těch parkovacích domů je dlouhodobá, ale zase tam ten asi ten trvalý příjem a pokud jsou, se najdou investoři, kteří mají dost hotových peněz a to třeba úplně neví, do čeho je vrazit, tak ten parkovací dům pro ně může být zajímavý. V Jihlavě ta místa jsou vlastně na Hradební ulici, tam jak je ta proluka u Globusu, tam se dlouhodobě v nějakém parkovacím domu přemýšlelo. Já teda ještě zároveň řeknu, že kromě tohoto parkovacího domu vznikne, to víte, parkovací dům u nemocnice pro 400 míst, o tom jsme se vlastně taky bavili a jsme moc rádi, jsme se na tom domluvili s krajem, vznikne asi necelých 100 míst parkovací domů u policie a pak, jak říkáme, jsou tady právě další místa. Vím, že pan Dobrovolný pořád přemýšlí o nějakém parkovacím domu, on přemýšlel v té lokalitě vlastně těch Benátek, pak přemýšlel i za snahou. Jako prostě některé možnosti asi ještě těch soukromých investorů jsou. Ale bude záležet opravdu na nich. Jako, ty parkovací domy asi některé tady, ne úplně v centru, ale tady v tom nejbližším okolí centra asi by vzniknout měly, ale myslím si, že by opravdu bylo lepší, než aby je budovalo město, které má spoustu dalších investičních prostě akcí potřebuje udělat, tak zrovna ten parkovací dům si myslíme, že by mohl udělat soukromý investor. To, co o čem přemýšlíme, jak říkám, jsou některá parkoviště a budeme na nich dělat a víme kde, takže to bude to, kam třeba bude město. Tam byly schváleny tuším 15 nových parkovišť nebo úpravy, hlavně v oblasti Telečské ulice, u dvora a tam v těch místech, jestli to říkám správně. To jsou drobné, to neberu jako, že to jsou parkoviště, ale jsou to parkovací úpravy pro parkování, kde se to parkování jako zlepší a zvětší své možnosti, že tam bude třeba těch aut moc legálně zaparkovaných, nic, to je pravda, Telecká, Úřbitová a tak. A co se týče parkovacích domů na jihlavských sídlištích, bude to město podporovat, kdyby investor měl zájem nebo spíše v centru města? V tuto chvíli o sídlištích jsme se jako nediskutovali, spíš se bavili ty místa, jak jsem říkal. V tuto chvíli je pro nás zajímavá třeba ta proluka na té Hradební ulici, Čili kterou to možná jako nějakým způsobem začneme nabízet, jestli by tam někdo chtěl. To je tam těsně za křižovatkou, jak je autobusová zastávka. Jo, tak je to tam v těchto místech. A tam by byl jasně, a tam by byl nájezd jakoby v Hradební ulice nebo v druhé straně z ulice Fibichova. Nebo je to jedno? Já nejsem projektant. Jasně. Ale spíš ze zadu, ale jako prostě to vůbec nechci. Jasně. Takže vlastně v tuto chvíli v tom parkovacím domu chci říct, že jsme rádi, že to postupuje tímto směrem a pevně věříme prostě, že tam nenastanou nějaké komplikace, protože pokud by nastaly, tak znejčí pravděpodobně investor by to zrušil, protože tak i to máme, protože mu nedává smysl, že by prostě měl směněné pozemky, za které ještě zaplatí částečně a vlastně nemohl by tam začít stavět, protože do doby, než začne stavět, tak ta smlouva samozřejmě říká, že my to užíváme pořád stejně, nechává nám to k užívání, tam to parkoviště, my z toho parkoviště vybíráme ty peníze, my prostě dokud se nezačne stavět, tak je to vlastně v našem provozu. Čili dokončení rok 2026 nebo 27 plus minus a co se týče objemu investice, neříkal vám investor, kolik to bude stát, ten parkovací dům? To já samozřejmě můžu jenom odhadovat, zase záleží to strašně na investorovi. Já si myslím, že takovýhle parkovací dům je něco kolem 250 milionů. Ale to je čtvrt miliardy plus minus odhad. Prostě, jasně. Ne úplně, ale může to být samozřejmě nahoru dolů. Dobrá, děkuji. Já myslím, že už se můžeme posunout do dalším tématům, které má pan primátor připravit.
Tak další věcí je, že možná bych se vrátil některým bodům z rady. První je, že jsme schválili smlouvu o dotaci s krajem na dotaci na rekonstrukci bazénu 25 milionů. Jenom zopakuju, že asi se o tom úplně ještě nemluvilo, nepsalo, že v letě 25 se uzavře bazén a proběhne na Rošického ulici, teda proběhne jeho rekonstrukce, kde se budou rekonstruovat vany, které budou za nerezové, bude tam výměna technologií a v tuto chvíli se domluváme, že bychom ještě to asi chtěli udělat opravu vztah. Víceméně projekt je na to připraven. Domluvili jsme vlastně tu dotaci s krajem, těch 15 milionů, plus žádáme dotaci Národní sportovní agenturu, tak tam samozřejmě se uvidí, jak to dopadne. Celkově ta rekonstrukce by měla být nějakých 55 až 60 milionů. Kdyby se měli něčemu nějaký dotaz. Možná jenom, jestli ta dotace bude z toho dotačního programu sportovní infrastruktura. Ano, to je to v podstatě, co je ten nový dotační program, kdy vlastně každý z těch bývalých okresních měst dostává 50 milionů. Může teda vyčerpat až 50 milionů. Tak my jsme se domluvili, že to bude mít na dvě akce, 25 milionů tady na rekonstrukci nebo modernizaci bazénu a 25 milionů na ten nový areál na Bedřichově. Ještě prosím, já to tam neznám, teď jsou ty bazény, nebo ten bazén je kachličkový? Ten bazén je kachličkový, mm-hmm. Bude nerez. Zůstane tam ten dětský bazén, který... Zůstane dětský bazén, samozřejmě obě ty vany se vymění, jak ten plavecký bazén, tak ten dětský. A šatny se teda opravovat nebudou? Šatny ne, ale strachy jo. Tak. Potom jsme schválili podmínky pro zahájení výběrového řízení, budeme psát výběrová řízení, co se týče hrácké multifunkční arény na další dodávky. Jak jsme vypsali už audio-videotechniku, tak teď budeme vypisovat gastro a stroje zařízení, strojní zařízení, to znamená rolba a muziky, to je to strojní zařízení, to jsou relativně malá, menší zakázky. A to gastro se vypisuje v předpokladné hodnotě kolem 42 milionů. Což je vybavení všech těch, jednak samozřejmě restaurace, pivnice, ale i těch asi 12 bodů, které tam jsou jako ty gastro provozy. Jak máte, zeptal bych se, hrácká multifunkční aréna aktuálně všechno běží podle harmonogramu? No, dá se říct, že běží podle harmonogramu. No. A opravdu pro nás je stěžejní, že teďka v srpnu by se měly začít navázat ty nosníky, pomaličku začínat na střeše a je potřeba, aby jsme do listopadu to dokázali zastřešit. Zatím to vypadá, že by tam problém v tom neměl být. A pokud to takhle dopadne, tak si myslím, že by ten harmonogram mohl být dotržený. Nějaký bližší termín, kdy se začne dělat střecha, máte už nebo zatím ještě nebrzy? No, já mám, akorát už to bude v tom srpnu, jako jo. A asi ty první nosníky, co já vím, tak jsou nějak mezi 8 až 15 srpnem, že by tam měly být začít navážený. Ale jak to přesně začnou dělat, to v tuto chvíli asi přesně nevím, ale mezi tím 8 a 15 srpnem by se tam měly začít navážet ty první části toho nosníku. On je na 4 části, jeden je delší a začne se samozřejmě dělat od té části. Od těch sady jsme to mohli. A je to rok od začátku stavby, my v současné době připravujeme tiskovou konferenci na příští týden na pátek, taky o 9 hodin, kdybychom se sešli na aréně s manažerem stavby, s jednatelem společnosti a řekli si právě něco tady k tomu, jak to po tom roce vypadá a třeba si to vypadali. Přesný termín, vše vám řeknu příští týden, nebo jenom pošlu. Tam já teda nebudu. Tiskovka byla, když jsem si teda dal výjimečně dovolenou po dvou letech, ale
Ale tam se pan Beck, jak máme postavy a pan Jidlský. Pane primátore, dodávka tohoto vybavení, tohoto zařízení je nějak podmíněna dokončením stavby, anebo město může tu dodávku realizovat ještě dříve, než bude hala dokončena? Jde mi o to, kde ta rolba vozíky budou skladovány, pokud je město nakoupí dříve, než bude hala dostavěna? Tak ono to všechno je, má to docela dlouhý dodací lhůty, takže ono to je směřováno všechno do toho léta příštího roku. Takže jinak řečeno, nejdřív halu dostavíme a pak přijde vlastně technologie. I vlastně to gastro, naopak nás to tlačí, že jsme už, to v podstatě jsou ty poslední termíny, i ta AV technika vlastně už jsme ji museli posouvat takhle, že opravdu se to tlačí, aby se to všechno dokázalo dobře stihnout, že ten termín to září, říjen příští roku chceme dobře. Tak další, co si myslím, že byl zajímavý na radě, byl věcný dar pro paní Silvu Bernardovou, která zřídila pětní místo za zemřelé nenarozené děti. Vychází to vlastně z legislativy, že se ty děti, které jsou jakoby mrtvé, narodí se teda mrtvé, nebo jsou už v nějakém stádiu vývoje, tak se musí pohřbívat, respektive jsou popelněny. A pak a dost často ty matky nebo ty rodiče, kteří jsou už kus té ztráty, tak prostě si do 96 hodin to nevyzvednou, takže se to pak zpopelní, pak se to rozptiluje na rozptilují loužce, akorát na popel vlastně, a pak když se z té ztráty třeba proberou ty rodiče nebo ta matka, tak vlastně pak neví ani pořádně kam, takže teď vlastně se to bude dělat tímto způsobem, tak byla takový pětní místo, kam by se ten popel potom dal ukládat a asi za 250 000. A vlastně my jsme na to přispěli 100 000, protože požádala, jestli bychom nepřispěli, že jsme přispěli jako město 100 000. Můžeme jenom nevíte pro pětní místo. No a teď jste mě zase napíšet, teď já teď nevím, jestli je to hřbitov nebo krematorium. Já mám dojem, že je hřbitov. Já si myslím, že to je na hřbitově právě, ale teď, já si myslím, že je na hřbitově. Na hřbitově, no. Ale teď jsem úplně si myslím. Kdyby to tak nebylo, tak vám napíšu, kdyby to bylo tak krematorium. Ale myslím, že to je na hřbitově. Já už jsem to i viděl, jak to vypadá, ale teď jako vím, jak to vypadá, mám jako samozřejmě fotku, on to už udělal. Ale teď, a myslím, že to je to, taky si to myslím, to je fakt. Ale jako prostě vzniká to i ve více města a jsme vlastně rádi asi, že se tady taková iniciativa udělala. A když to udělá, tak si myslím, že to město na tom má přispět. Já se možná zeptám, kdo se o to bude starat, protože to místo přejde do rozprávy s lesům jako... Primárně ona vlastně, je to jako jakýkoliv rok, to znamená, ona se o to budou starat, jako ona tam je nějaký sdružení, který vlastně s ní spolupracuje, ale jinak ona zaplatila, myslím, na 10 let si pronájem jako každý rok prostě a bude to v tom režimu. Tak, dále bych chtěl říct, že jsme se konečně dostali k tomu, že chceme opravit a znova zprovoznit divadelko na jarní, protože tam jsme měli několik žádostí o to, tak jsme se k tomu postavili a vlastně schválili jsme v tuto chvíli peníze na projektovou dokumentaci, na ty stavební úpravy, které jsou tam potřeba, hlavně kvůli hasičům, kvůli bezpečnosti, protože tam bude další východ, jakoby, a udělali jsme nějaké stavební úpravy, takže věříme, že teď se to připraví, příští rok se udělají, respektive teď bude ten projekt na podzim udělaný, příští rok se to udělají ty stavební úpravy a zase to divadelko po 8 letech začne fungovat. Tak, potom to, co si myslím, že se schválilo a taky se tady s tím dlouhodobě trápilo, byl regulační plán historického centra města Jihlavy, respektive schválil se regulační plán, pardon, ale schválil se
zhotovitele. Jo, to znamená, schválili jsme výsledek výběrového řízení na zhotovitele. Je to firma Unit Architekti a ty teda teďka začnou pracovat na tom regulačním plánu, samozřejmě ve spolupráci s městem. A mohli rozumět ta regulační práva pro městskou památkovou rezervaci. I pro takový to nejbližší okolí, teda památkové rezervace. Co to obnáší, nebo co to přinese ten regulační plán, čeho se bude týkat ta regulace? Ten regulační plán přinese v podstatě, že bude jasné, co se v tom historickém centru dá a za jakých podmínek stavět, upravovat, dělat, upravovat a tak dále. Čili v současné době je to hodně třeba na rozhodnutí památkářů, že tam jiný památkář, tak se to rozhodne nějak, že tam jiný památkář, tak se to rozhodne zase jiným způsobem. A ten regulační plán, samozřejmě, který musí být schválen ministerstvem kultury, tak my ho chceme udělat tak, aby samozřejmě ty památky respektoval, ale na druhou stranu, aby byl pro rozvoj města přijetí. No, to se vždycky teďka se myslíme neděje. Takže když máme regulační plán, který bude schválen tím ministerstvem, tak podle něj už i každý, kdo vlastně tady bude chtít něco dělat, ví, co tady bude moct dělat, za jakých podmínek a tak dále. Takže bude to všechno jasnější než teď, kdy prostě nikdo neví vlastně, co se mi povolí a co ne. Já bych se to zeptal, takže to znamená, že Jihlava doposud regulační plán neměla, anebo se spíš jedná o nějakou Neměla. Ono těch regulačních plánů zase není až tolik, jo, ale samozřejmě, když jsou, tak si myslím, že to je dobře. Oni samozřejmě můžou v některém aspektu omezovat, protože jasně, že se podívá a nemůže si někdo snažit vylobovávat nebo prostě nějak se k něčemu dostat, protože přes ten regulační plán pak nejde se dostat, ale my ho nechceme dělat tak tady, aby to bylo oproti rozvoji té hlavy. Aby to zachránilo ty historické věci, chránilo, ale aby to neomezovalo ten rozvoj. Já ještě se na to trošičku navážu, protože když jsem dělal před časem rozhovor s paní Závodskou, tak ona říkala, že jeden z největších problémů vůbec jako toho památkového centra, že jsou například soláry a takovéhle věci, že to tam nepatří, jako pokud by se to někdo na střechu, nebo tak, jestli to bude řešit i třeba tady takovéhle věci. To určitě řešit bude, ale ty soláry konkrétně jsou otázka, jako oni už nejsou soláry jako soláry, některé soláry. Mimochodem i v Praze, v historickém centru se povolili soláry, ale jsou to soláry, které vypadají jako střecha třeba. Už to není prostě tabule, která se dá nějak na ošklivé místo. Ošklivá tabule na viditelné místo, ale kolikrát je to ve tvaru zpomalu krytiny, ten solár. Takže, ale to já nejsem ani architekt ani to, ale vím, že samozřejmě ty fotovoltaiky jsou problém, určitě se nehodí všude, určitě se nehodí prostě to, ale nějaká místa třeba můžou být. Ten regulační plán může říkat třeba, kde by se dali, což tady taky bylo, třeba zvýšit domy ještě, jo, nebo kde to nebude vadit, kde to naopak vadí, kde ten ráz tomu spíš pomůže, protože někde jsou opravdu ty domy, že to navýšení toho nějakého domu, že to tady zvyšovali různě domy, samozřejmě bez nějaké regulace. Někde ty místa budou vytipovaný, kde třeba je možný udělat ty půdy a zvednout to, kde ne a tak dále. Tohle všechno by ten regulační plán měl řešit. A měl by řešit i tu oblast, která přilehá k té městské památkové rezervaci. Tak. Další věc, kterou jsme schválili, bylo výběrové řízení na výstavbu rozcvičovny na fotbalovém stadionu. Takže už jsme zase schválili zhotovitele Stavospol a tam za necelý 3 miliony bude v podstatě úprava těch prostor na rozcvičovnu, na komečí posilovnu. Nebude to na míčové sporty, ale kromě samozřejmě využití FC Vysočina, tam bude i veřejnost, kde se tam dělá takové ta různá cvičení pro veřejnost, jogy a nebo prostě takové všechny věci. S tím se počítali, tam bude a samozřejmě tím, že tam budou moci ti fotbalisty na ty svoje aktivity, tak se stáhnou zase třeba z toho sečení z Rošického a myslím si, že to taky trošičku pomůže.
Takže to se teď začne dělat v létě. Další věcí, která byla schválená, bylo, že jsme zahájili výběrové řízení, teda ještě nemáme dopovětala zájem, ale na úpravu Věštový ulici dvoubytových jednotek. Je to vlastně předělání z kanceláří, které jsme tam měli, a budou tam dva nové byty, které budeme mít jako město. Tak a potom jsme schválili vlastně dotaci na kraje Vysočina na zastávkový přístřešek na Novém Pavlově, to znamená v Pavlově. Tam se ta zastávka, která tam je teďka, ten přístřešek v katastrofálním stavu, tak se tam postaví nový, takže tam ty zastávky se vylepší. Máme v plánu vylepšovat ty zastávky všude jinde. Tak to je za mě takový relativně zajímavé věci z té rady. Samozřejmě bylo tam spousta dalších bodů, jako to tam na cokoliv. Já tady pak mám ještě pár bodů, který spíš vám chci jenom říct, a nebyly jenom na radě, jako, ale spíš to se ví. Pane primátore, bod 8, rozšíření modrých zón do lokality Flumfe, jak tam to vypadá? To jsem taky vlastně mohl říct. To jsem mohl říct? To je taky zajímavý určitě pro vás. Určitě. V tuto chvíli se bude dodělávat letos teda ta západní část. Všechny ty oblasti 54, 55, 56, 57, myslím, to končí. A tím bude vlastně tak trošku ty oblasti, které na sebe navazují, jako vyplněné. A počítáme s tím, že se bude postupně v příštím roce rozšiřovat ten systém parkování dál. S tím, že určitě než začneme to rozšiřování, tak chceme dodělat všechny ty věci, které jsou s tím spojené investiční, to znamená to, o čem jste se tady bavil, to znamená úpravy těch parkovacích míst, konkrétně třeba Zatelecká, Užbytová, prostě u Dvora a tak dále, a tak dále. Plus chceme se ještě podívat na přívětivost toho systému a pak bychom pokračovali. Aby jsme pokračovali v rozšiřování toho parkovacího systému. Bylo několik možností, kam jít. Jednou bylo tady směrem na Slunce, pak bylo samozřejmě další možností Královský vršek a dál potom Kolárová Břichov. A poslední možností bylo Březinové sady. V tuto chvíli asi nejpřipravenější nebo jako nejvhodnější jako jak dopravní komise, tak vedení města vyhodnotilo ten směr na Slunce, kde začíná být v tuto chvíli velký přetlak na nedostatek parkovacích míst. My tam chceme, ještě než se tam začneme rozšiřovat, udělat nějaká nová parkovací místa, respektive nové parkoviště. V tuto chvíli jednáme, jsme předběžně domluveni s majiteli toho starého Jihlavanu, kde je teďka ten takový downfield vlastně, že? Tak tam řekněme taková plocha, tak to bychom chtěli využít prostě pro parkování a věřím, že během srpna to je jedno z těch parkovacích míst, parkovacích ploch, které dáme obyvatelům k dispozici, takže to bude třeba pro ty dojíždějící tady od Zlojima nebo Obrtnice. A pak chceme jít prostě do redukce prostě, nebo ne redukce, do úpravy tady těch zón a vytyčení těch parkovacích zón tímto směrem právě do Slunce. Pane primátore, vpuštění parkovacích zón příští rok na Flumfi, příští rok vruba o Velikonocích v létě na podzim. Já si myslím, že určitě takhle nebrzo, je dost možný, že to bude až na podzim, začne, než vlastně tady ty všechny dodělky doděláme, ale bude to, až to doděláme prostě všechno. Až si doděláme tady ty resty, třeba který máme, ty investiční. A je možný, že to třeba bude koncem jara,
ale spíš si myslím, že je možný, že to bude až na podzim. Ale nejsem si tím úplně jistý. Samozřejmě nechceme mít ty resty za sebou. Prostě. To znamená kompletně dodělat ty oblasti, které teď byly vyznačené, včetně všech těch investičních věcí, které tam chceme udělat. Ono to není úplně jednoduché, protože on to vypíšete, aby on to někdo udělal, a nikdo se vám třeba nepřihlásí, takže to byste znova hledáte ty lidi a pak se to někdy protahuje, pak nakonec to dostanou služby, které jsou také přetížené, takže čekáte, až to třeba udělají. Takže určitě napřed dotáhnout všechno to, co je teďka tady, to, co je tady udělané, a pak se na to naváže, že budeme pokračovat. Určitě to bude v příštím roce, ale nemyslím si, že hned úplně od jara, že nejdřív od léta. A parkovací zóny budou až k ceduli konec Jihlavy nebo jenom na fídlišti, jakoby na Slunci v tom fídlišti, čili až k ceduli konec Jihlavy? To se začne všechno, kam všechny přesně to bude sahat, tak to se začne projektovat teďka. Teď jsme se rozhodli, že jdeme tím směrem a tak se začne projektovat. Takže to potom s panem Pituchem si víš tak a samozřejmě s lidmi, kteří to dostanou na starost, to vyprojektovat, plus samozřejmě po konzultacích s policií a tak dále. Tak ještě někdo k něčem? Samozřejmě potom i dál, jakmile se udělá tady ten směr toho Slunce, tak se bude postupovat na další, třeba ten Královskou všechno. Tak. Když jsme teda u toho, tak řešíme parkovací plochy, řešíme to i ve spolupráci s krajem, s panem hejtmanem, protože by měly být primárně pro dojíždějící. Jak jsem říkal, máme už některé parkovací plochy, které víme v tuto chvíli, že připravíme pro to září. Já úplně nechci teď asi říkat, že některé jsou teda jasný, jako, ale některých ještě jednáme, protože tam záleží, že to není všechno na našem pozemku, ale je to třeba i na pozemcích soukromých, jako je třeba ten Jihlava, kde předběžně jsme domluvení třeba s tím majitelem. Něco je třeba na pozemcích našich, třeba to je Umlínský, kde to chceme upravit na lepší parkování. A jsou i další plochy. Některé by měly být v podstatě teďka v září už k dispozici. Některé jsou dlouhodobější, no. že které budou prostě nastavení povolení a prostě začneme upravovat. Pane primátore, obecně parkovací plochy a parkovací systém modré zóny změnily nějak občané návyky, co se týče parkování? Je vidět v dat parkovacího auta nějaký zájem větší, menší o jednotlivé lokality? Parkuje se v Jihlavě jinak? Protože všude je najednou spousta místa, člověk přijede do ulic, které byly jindy přeplněný, a zaparkuje tam. Všude spousta místa není, ono se samozřejmě trošku přelívá, že ty lidé, hlavně ty dojíždějící, začínají hledat, kam to dát. Dost často to nechcou dávat ani za těch 50 korun, když se asi časem zvyknou. Samozřejmě, když přijede někdo sám a platí 50 korun, tak my se snažíme trošku směrovat k tomu, že když jedou z jednoho města, z jedné vesnice spousta lidí, tak aby třeba jezdili aspoň třeba ve třech, ve čtyřech, v tom autě ideální, tak si myslím, že když teoreticky, že by přijeli v pěti, tak 50 korun na den není až tak velký parkování, to je 10 korun na jedno. Takže to si myslím, že se prostě zaplatit dá. Takže to je jedna věc, kterou směřujeme postupně a samozřejmě my spíš vidíme ty efekty některé. Vidíme to, že se zvedl počet lidí, kteří do Jihlavy začínají dojíždět hromadnou dopravou veřejnou. Víme, že se zvedl do Liščka o 7% tou veřejnou dopravou modrými autobusy. A víme, že kraj ještě znova chce posílit v podstatě tu veřejnou autobusovou dopravu, dokonce asi od ledna to má být o 20 nebo 25%, minimálně o 20%. Myslíme si, že bude vidět ještě víc, protože myslíme si v podstatě, že když někdo jede s nepříliš velké vzdálenosti, já nevím, třeba když řekneme z Kostelce nebo prostě nějaké takové
vesnice nebo menší městečka okolí do Jihlavy a měl by zastavit někde na kraji, na parkoviště a pak na městskou dopravu a pak z městské dopravy zase do práce. Takže pro mě je jednodušší nasednout tu hromadnou dopravu, pokud bude jezdit víc, tak zase bude jezdit víc a dojede až do centra tou městskou hromadnou dopravou. A navíc, jak je ta společná, že ta, máme to integrovaný, tu veřejnou dopravu Vysočiny a vlastně městskou hromadnou dopravu, tak vlastně ten lístek může ještě tím trolejbusem se dojet, kde chce. A je to furt za stejný peníze, takže je to pro ně prostě zajímavější. Takže tady vidíme nárůst, což nás těší, protože i to je jako vlastně potřeba. Víme, že je nárůst výrazný i v městské hromadné dopravě, co se týče počtu přepravených, je v podstatě v tuto chvíli největší, takže zase od září i my jako posilujeme ty linky znova, o tom jsme se tady bavili už minule, to znamená ty nejvytíženější linky a zavádíme linky i do oblasti, kde nebyly, což je třeba ta Buková a to Hlavní Kosově a zase se dostáváme vlastně i na početné těch kilometrů vlastně na vyšší čísla a na počet přepravených na vyšší čísla. Takže touhle cestou víme, že i používají lidi víc jakoby, jiné alternativy, jak se dostat do práce, ať už se třeba trošku víc chodí pěšky na kole a tak dále. Takže to jsou všechno věci, které vnímáme, že se tady dějí. A vnímáme i to, že opravdu někdy, že vstoupil zájem o garáže, že se rozhýbal trošičku i trh s garážemi, to znamená, že se víc prodávají, víc se lidi o to zajímají, aby si ty auta do těch garáží mohli uklidit. I to prostě jsme zavnímali, ale samozřejmě přesný čísla vám jako neřeknu. To je. Já bych se ještě chtěl zeptat, jestli jste se třeba, já vím, že ono už to zřejmě bude až v dalším volebním období, ale třeba jste se stanovili nějaký orientační rok, kdybyste chtěli mít ten nový systém parkování vlastně jako v celém městě hotové. Není to. Jak se bude vyvíjet situace, jaký budou možnosti, jaký budou i personální, kapacitní možnosti ty věci udělat. Ale samozřejmě asi časem to ne úplně celá Jihlava, ale to, co bude smysluplný, což je hodně velká část Jihlavy, by měla v tom novém systému být. A postupně se samozřejmě dodělají i ty investiční věci, o kterých se baví. A třeba dá se víc, ale nevím, třeba do 10 let. To dřív. To si myslím, že už je dřív. Já si myslím, že prostě je to něco, nebo respektive my vidíme, že to je něco, kam jdou i ty další města, jako my jsme žádný, kam my teda jsme relativně mezi těmi prvními, jakoby v takovém měřítku, ale my jsme mezi prvními, že to máme plně digitalizovaný a tak dále, teda po Praze a po Brnu, jo. Ale vlastně jsme asi třetí město, který to má digitalizovaný a vlastně děláme to za relativně velice malý peníze, oproti jsem třeba Brnu nebo Praze vůbec, no, pak prostě to desetinky je to opravdu na té pracovní v podstatě vytíženosti některých lidí. No. Že to... Daňový poradce mi volá, že bych dělal blbě daňový přiznání. Cože? No, já... Jste na něco zapomněl přiznat daně? Ne, to je něco jiného, to se platete, to je přiznání, co se týče majetku, ale jako daňový přiznání, no dělá to dobře, ale dělá mi blbě pro sociálku a pro zdravotní. Ale to se ještě neodezdává, ale jako já si můžu, že to má chybu, jak je to předělá. Jasně. A pane primátore, co se týče zájmu o veřejnou dopravu, je nějaká poptávka ze strany kraje Vysočina, případně města Jihlavy po nových zastávkách? Mluví se o zastávce ZOO, jakoby párové k té Kosovské, ta by se měla dělat, a nějaké další lokality, kde by měly být veřejné zastávky, tuším ulice Žižkova, tam je mezi centrem a krajským úřadem poměrně dlouhá vzdálenost, kde by to možná chtělo veřejnou zastávku, nebo aspoň zastávku MHD, nebo případně další lokality, které budou? V tuto chvíli nějak zahušťovat zastávky, o tom by se nebavili. Ta ZOO je specifická, protože se domníváme, že by měla být zastávka ZOO a to ZOO by mělo být přístupnější, než jenom po té kostkované serpentíně,
který se tam může, můžou vlastně v tuto chvíli dostat, takže by to mělo přívětivější, jak po schodech, tak vlastně i podchodem a vlastně i bezbariérově v tuto chvíli a pro maminky s kočárkem a tak dále. Takže to si myslíme, že si to zoo zaslouží a celkově, takže tam ta zastávka bude jako v té stávající, řekl bych, síti jako další, ale spíš jsou nové zastávky plánované jako při rozvoji. Lokalita na kopci, tam se taky mluví o tom, že je potřeba tam dostat veřejnou dopravu nahoru. Takže lokalita na kopci, tak samozřejmě o tom uvažujeme, ale to záleží, že by tam musel být nějaký menší autobus, který by to svážel. Ale v tuto chvíli to není úplně naplánovaný, ale máte pravdu, že se o tom uvažuje, že by tam nějaký autobus mohl jezdit, protože relativně je to dost daleko, třeba pro starší lidi. A je to diskuzi, ale spíš teď se myslel lokality třeba jako zastávka u těch hradech, teda u hradech Užitova třeba, nebo některé lokality v těch nově budovaných na Horním Kosově. A třeba lokalita zoo, až tam ta zastávka bude, tak kudy budou ty návštěvníci chodit ze zastávky dolů do zoo, to budou chodit tou serpentínou podél ulice, nebo? Vlastně ta zastávka bude někde na kraji mostu? Bude na kraji mostu, v podstatě tam, jak je ten parčík, jak se potom odbočuje na Kosovskou. A z té zastávky, když pojedete z města, tak vlastně tam bude podchod a vlastně i teďka už je tam ten podchod. Ano, a podejdete most. To bude všechno opravený, že ta cesta, to zábradlí, který teďka je schátalý, a pod tím mostem, vlastně kolem nově brněnského opraveného mostu, budete moc jít do zoo. Jako a z druhé strany budou schody a dolů. Můžete jít taky. Jako čili sejdu dolů k tomu a tam pak bude nějaký chodník nebo půjdu po okraji vozovky? No, vlastně chodník až k brněnskému mostu. Ano. V tuto chvíli, to, co mi opravdu. Pak se dostáváte na parkoviště vlastně. Jasně. Dobře. Dobrá, díky mi 70. Já jsem ještě akorát chtěl říct dvě věci. Protože proběhlo na posledním zastupitelstvu také, že eventuálně okolo tenis centra, že eventuální možnost, kdybychom se nedohodli s minoritními akcionáři, že můžeme jít do nějakého vyvlastnění a začít teda na to dělat. V tuto chvíli spíš chci říct, a je to spíš taková informace, že asi předběžně jsme nedomluvení s akcionáři a dostane se to v září na zastupitelstvo. A uvidíme, jestli zastupitelstvo to schválí, protože jako akcionáři teda dali nějaký nám návrhy, nám přijdou, že asi jsou akceptovatelné, takže uvidíme. Čili vyvlastňovat se nebude a město Jihlava přijme návrhy menšinových akcionářů, že se bude odkupovat za jejich cenu, anebo cenu stanoví? Ne, tak to není. Jasně. Je to tak, že oni s nějakými návrhy přišli, o těch jsme diskutovali a šli jsme k nějakému návrhu, který akceptovatelný si myslím. Aspoň zatím z pohledu vedení. No, a samozřejmě uvidíme, co se bude. To znamená, že cena odkupu bude pro všechny menšinové akcionáře stejná za stejných podmínek, čili nebude to individuální za stejných podmínek a ti akcionáři v tím předběžně souhlasí, že teda jako prodají své podíly městu. Předběžně jsme domluvení, že za těchto podmínek, které jsme si teďka odsouhlasili, tak by to mohlo být. A co se týče rychlosti té transakce, proběhne to všechno ještě letos nebo až v příštím roce? Tak pokud tu schválení září zastupitelstva, to proběhne letos. A poslední věc, pro kterou vám chci informovat, je čistota města a respektive to, co se s tím děje. A vlastně se vás i teďka chci zeptat, jestli chcete k tomu podrobnější informace, protože já teďka řeknu jenom něco málo k tomu a určitě to budeme my jako na našich kanálech prezentovat a jestli máte to zájem, samozřejmě s tím to je vyzvat. Město výrazně zvýšilo jak finance, které do úklidu dává a do svozu odpadu. Ale bohužel se výrazně navýšily i objemy odpadu. A to naprosto jako astronomicky, bych řekl. A já teď řeknu právě nějaké čísla. A vlastně já opravdu potřebuji na ty lidi apelovat nějakým způsobem. A zdá se mi, že to někdo
pořád taky trošku bojkotuje a sráží, že vlastně věcí města, aby tady byl pořádek a že vlastně ty lidi můžou dělat cokoliv, jakýkoliv svinčí a že město to musí uklidit. Jako. A to jedno číslo, které tam mám úplně přesný, a to je počet odpadů. Zvýšel se to všude velice, ale to, co je úplně nejvíc, je teda odpad ze zeleně. Kde už jsem minule říkal, že z nějakých 17 tun, které byly v těch letech třeba 19, 20, 21, tak se to zvýšilo loni v roce 23 na 27 tun. A letos každý měsíc máme o tun víc, takže jestli to půjde tímto tempem i dál, tak máme 39 tun ze zeleně ze 17 tun, který se sbírali před 3 lety. Což je úplně neuvěřitelný z mého pohledu, to je to prostě strašné. Ani nevypadá úplně ta zeleň, že by byla o to čistější, vlastně, jako, já fakt nevím, jak se to bere, ale prostě ty lidi to tam nechávají všude a my to sbíráme, a on to nechává, a my to sbíráme. A v tuto chvíli samozřejmě daleko více uklízí všechny komunikace, všechny další plochy, a přesto zase ty čísla nám přesný, ale taky se dostáváme skoro už ke dvojnásobku prostě toho, co se sebere toho odpadu. A vlastně dáváme do toho, to zdáme do těch komunikací, dáme jsme 17 milionů, teď to vypadá na 28 letos. Třeba cviče financí na tu zeleň jsme zatím dali jenom 3 miliony navíc na to sbírání, dali jsme navíc peníze na vývoz z košů, které jsou taky intenzivnější odpadkové. Dali jsme peníze, respektive služby, nakoupili nový zametač a tak dále. Městský dopravní podnik, nebo dopravní podnik města Jihlavy, uklízí v trolejbusech, daleko víc v autobusech. Teď jsme se domluvili, že budou uklízet zastávky. Dohromady to bude ke 20 milionů, třeba jenom na té čistotě oproti, a musím mít na víc. To jsou jako docela velký část, když to je každý rok a jsou to běžný výdaje, tak prostě si představte, co by se to dalo udělat, jenom kdyby ty lidi ty papíry prostě nejadovali, jako takhle, nedělali ten člověk. Prostě. Takže jako prostě jenom chci říct, že my to budeme nějakým způsobem zase snažit nějak, aby to lidi dostat, jestli to bude mít nějaký efekt, nevím. Ale se nám to zájem, já až budu mít i ty čísla zase a kolik teda vlastně, je to i z těch ulic navíc, kolik z těch odpadkových tušů navíc a tak, tak jako se k tomu nějak postavíme, sice tak pošlo vlaky, nevím, jak moc se to pro vás zajímá. Pane primátore, vrostl i počet pokut za znečišťování města, když teda vrostl počet odpadů, který je odvážen, tak jako pokutuje někdo, a teď nemyslím, že někdo někde odhodí papír, ale že někdo vyveze odpad domovní na chodník a prostě nechá ho tam nebo nechá ho u popelnice. Nějaký pokuty jsou, ale že by rostly, to si nemyslím, protože asi nevím, je to navíc samozřejmě na městské policii, kterou já tlačím k tomu, aby když něco vidí, aby to pokutovala, ale ono se velice těžko tohle to asi vydá, že před policajtem to někdo tam nechá a samozřejmě některý, který jsou někde na kamerách zachycení od toho, tak jako ty pokuty jsou, ale že by se to zvedalo nějak, si nemyslím. Já jsem se na to neptal, asi je víc, teda opravdu řečeno. Ale nemyslím si, že je. A dneska kam to jakoby vede, nebo jakoby, jakým způsobem město chce teda zahájit větší osvětu, ale stejně se ten odpad musí odvíct, jako víš, v těch ulic. Tak uváží na to, tak nalezí na nic jiného, než to uvážet častějíc uklízet. Ale je mi strašně to těch peněz. Já spíš chci apelovat na to, že aby se lidi vědomili, že 20 milionů, tady bylo velké pozdvižení kvůli daní z nemovitosti, kde teda vybereme 45 milionů navíc, ale polovinu z toho dáme hnedka okamžitě na to, že jenom o to, že uklízíme víc. Jako. A ty lidi si stěžují, že uklízeno není, jako teda ne všichni. Protože někteří zavnímali, že se víc uklízí a že to je. Ale to množství toho odpadu je prostě takový, jaký je, že? Co by se na toho postavit, jako za 5 let byste postavili novou školku, jako za to, co musíme dávat na jízdu uklidu. Prostě je to úplně neadekvátní a bylo by dobré, aby ty občany si to trošku sami myslou. Já vím, že někdo je lepší, někdo je lepší a no dobře, a ten občan. Ale je zvláštní, že prostě opravdu se to rozjelo tím způsobem. A pane primátore, podle vašich představ. Můžeme končit, pane Marek, ano, tak poslední dotaz, prosím.
Dobře, tak dotaz nebude, pane primátore, musíme končit, jako je mi to velice líto. Tak ať to město ví. Dejte poslední dotaz a pak... Já jenom, jestli by se mohlo s centrálním dopravním terminálem vypadat zakázka, jestli by je uzavřena. Bude uzavřena, my máme, definitivně bychom to měli vyhlásit 29. Děkuji. Jako vítězního. Teďka samozřejmě se doptáváme, protože je to výběrové řízení běží, máme samozřejmě otevřené ty nabídky a v podstatě doptáváme se na ty věci ještě. A 29. bychom měli definitivně už to uzavřít a vyhlásit, co to je to. Pane primátore, bude možné individuální přijetí u vás, abyste odpověděl dotazy či fotě města individuálně, když není prostor na tiskové konferenci? Určitě, pane Mareši. Výborně, děkuji. Tak to je úplně skvělé. Tak, děkuji. Že se to všechno, tak děkuji. Děkuji.